Ahoj, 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 zdraví vás Krafák u dalšího unboxingu, jak dneska vidíte, na hru Might and Magic Heroes 6. Ano, mám v ruce můj epický skalpel a to z toho jednoduchého důvodu, aby jsme se dostali do balení, jinak hra už vyšla v listopadu 2011, takže je půl roku stará. Nicméně, jak jsem se k ní dostal? Nedávno vlastně včera jsme šli s kamarádem a navštívili jsme prodejní místo herní a on říkal, hele, on říkal, hele, Heroesy a já říkám, sběratelská edice takže nakonec jsme si to koupili oba. Jak vidíte, stál 20 korun, což mi nepřijde jako nějak extra velká cena, konec konců všichni víte, že kolik jsem vyhodil peněz za Diablo 3, takže nějakých 12 stovek za Heroesy není vůbec špatný, já jenom si to tady rozbalím takhle, tak. Krabice je samostatná a tadyhle je takovej prostě papír, jak třeba jsme zvykli u Warcraftích sběratelských edicí. Co je na tom papíru? Na tom papíru je, vidíte, že to je česky a je na něm v podstatě napsáno nějaký hezký obrázek, keci a obsah té edice sběratelský. Já jenom, protože to moc zatím sám nevím, tak si to otočím, abych na to viděl, protože já se koukám z druhé strany na to. Takže je tady samozřejmě hezká krabice, standardní Might and Magic Heroes 6, jinak já mám výhodu, že Might and Magicy moc tak jako nehraju, respektive jako hrál jsem nějaký, ale ne zase tak intenzivně, takže co jsem četl recenze, tak pro ty z vás, kdo prostě hrajete každý díl, tak v tomhle tom vlastně není žádný velký překvápko, ale jinak samostatně tam psali, že prostě kdo třeba to moc nehraje, tak je to rozhodně dobrá volba ta šestka, protože prostě se vrací ke kořenům a je prej to prostě dobře zpracovaný. 164 stránkový artbook, to bude tohle. Mise prodlužující hraní kampaně o 3 hodiny, dobře. Soundtrack ze hry, který obsahuje skladby od Roba Kinga a Paula Romera, OK. Tričko s motivem božského draka, tam samozřejmě je problém, tričko, nevíme jaká bude velikost, ale téměř jistě bych se vsadil, že nebude na mě, protože přece jenom já jsem trošičku, řekněme, prostorově náročnější a většinou ty hadry, co do tohohle dávají, tak budou nějaký menší, že jo, aby ušetřili. Tak, bonusový obsah do hry, 4 postavy a 2 zbraně, OK, super. Kupon na 1 měsíc hraní zdarma Might and Magic Heroes Kingdoms. Neznám, nějaká onlineovka, 1 měsíc zdarma, něco co se platí, OK, můžeme se na to pokouknout. Rytý sběratelský prsten azylu, prsten, ale další problém, stejně jako s oblečením, prsten nevím, jak je velký, já teda nemyslím si, že bych měl nějaký obrovský ruce, jo, znám prostě chlapy, kteří mají mnohem větší ruce než já, ale uvidíme, no. A oboustranný plakát velikosti A2. OK, můžeme zahodit nebo odložit. Takže krabice. Krabice je pěkná, tohle zepředu, z boku a ze zadu je jenom takový nějaký hezký ornamentík, doufám, že to aspoň trochu vidíte. A teď teda asi, takhle a jo, takhle se to otvírá. Takže pěkný, já nevím, jak moc to vidíte, tady je nějaká hezká kresba, tady není nic. Tak, co tady máme jako první? Plakát, já ho trošku rozbalím, takže tady je nějaký pán se zlatým mečem, Heroes 6 a na druhé straně jsou vyzobrazený nějaké jednotky. Peklo, azyl, nekropole, svatyně, tvrz, OK. Pěkný. Škoda, že ten plakát je tak ostře přeložený, takže samozřejmě, když se ho budete chtít někde opravdu jako vystavit, tak budete tam mít ty rovné čáry v tom. Tohle bude artbook, není zabalený nějak, je rovnou otevřený, takže si můžeme v rychlosti ho prolistovat. Já tak nalistuju něco aspoň trochu dál, abych to neto. Takže vidíte, že artbook pěkný, celý černý, ten pěkný. Ten tisk asi nebyl úplně nejlevnější, protože je to celý černou barvou, takže tady jsou nějaký 3D modely a tady je to nakreslený. Jo, to je pěkně provedený docela jednotky. To je opravdu pěkný artbook, opravdu pěkný, super. Já se ho odložím tady.
Tak, soundtrack a instalační disk v takovým obyčejným papírovým tom. Já jenom se kouknu. Jo, tadyhle je prostě teď jsem si to i rovnou zničil trošku. Originál soundtrack a tadyhle je, jenom aby tam nebylo číslo, se kouknu, ne. Tohle je PC DVD instalačka, nevím proč je to v tomhle papírovém krámu, to se mi jako moc nelíbí, abych se přiznal. Tak jsem si to prostě roztrh, díky, jakože to je prostě papír, to je super, ale co je tohle, když tady je instalační DVDčko, takže se kouknu sem nejdřív teda, to mě zajímá, proč teda je tady tohle, když ten prsten, proč teda, já si to otevřu, abyste to neviděli, takže je tam, protože tady není teda, takže to je tady, OK, a je tady něco takového, je to nějaká kůže a do toho je vyražený logo Heroes 6 a má tady dírku, takže si to můžete připevnit asi na krk nebo něco takového. OK, proč by ne? Tadyhle je exkluzivní mapa, předpokládám, že jo, tady je na ní číslo, takže tohle to je exkluzivní mapa, z druhé strany je číslo, které se to aktivuje a tadyhle je manuál, jo, a tadyhle je instalační klíč, který je zakrytý stíracím tím. A jinak tohle je prostě manuál obyčejný. OK, nic zajímavého. Takže máme tady prsten, tak se na něj koukneme. Za prvé, mě zajímá, jak vypadá. Já nevím, jak vy ho moc uvidíte. Já samozřejmě nemůžu to přibližovat, protože točím tím foťákem, který nemá dynamický zoom. Takže kdybych to takhle přiblížil, tak vidíte, že to je prostě rozmazaný. Takže prsten, je na něm vyrytej nápis Lux Dominatoris, světlo vládne. A velikost prstenu, dobře, řekněme, že prsteníček, ne úplně, takže v ostatní prsty mimo malíčku nehrozejí. Můžu ho nosit na malíčku, kdybych teda chtěl. OK, a je docela hezký, je z nějaký ocely nebo z ničeho. Počkej, vevnitř je ještě Heroes 6 napsáno nebo vyraženo. OK, proč ne, pěkný. Tak a teď poslední položka z naší sběratelské edice je tričko. To bude tohle. Velikost L, čili velmi pochybuju, že to L je dostatečně velký na to, abych já to mohl nosit. Takže to zůstane asi složený v krabici. No je to hodně, já vám samozřejmě ukážu, jak vypadá ten potisk. No, to je opravdu malý, i když, no možná, že ne, člověče. Možná, že mi to bude. Tak, já vám ukážu ten potisk. No, uznejte sami, že žádná obrovská kvalita to není. No je to možná tím, jak je to hodně zmačkaný, ale prostě jako, že by prostě to bylo nějaký extra super. No, je to tričko nějaká Gildan Soft Style, asi to není nějaký to. A ještě tady na rukávu vidím, že mají ten Magic Heroes 6, to je levý rukáv, koukneme se pravý rukáv, nic. Zezadu trička nic, jenom tady kouká zezadu trička trochu ocas z toho draka. OK, já zkusím přeprat a uvidíme, jak to pohne s tou velikostí. No, takže to je všechno, to je celý obsah této sběratelské edice, tadyhle je hmota, aby to nevlhlo. Takže prsten OK, máme hru, máme misi navíc, já doufám, že ještě někde teda najdu, jak tady psali, že tady jsou bonusový obsah, ještě kupon na 1 měsíc hraní zdarma, což získej kompletní přístup. Aha! Jo, to je, aha, jasně. Tak ono, tohle je otvírací, takhle. A tady jsou ještě další kódy, takže já vám je neukážu, ale tady jsou ty postavy a zbraně a je tam ten přístup do toho, takže to všechno tady je. Mám tady soundtrack a samozřejmě asi nejhezčí věc, tohle ten přívěšek, no budíš, nejhezčí asi věc na celé té sběratelce je ten artbook. Takže jo, super, ale za ty peníze si myslím, že velice dobrý, velice pěkný, ještě máme plakát, takže tak, myslím, že by se to dalo ještě sehnat, protože evidentně to není vůbec vyprodaný, když jsme to normálně sehnali v kamenném obchodě, ačkoliv už je to 6 let. 6 měsíců stará hra, tak pořád se dá, takže pokud jste fanoušci tahových strategií a obzvlášť Heroesů, světa Might and Magic, tak myslím si, že úplně v pohodě. Tak jo, díky, že jste se na tohle video koukli, doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo a uvidíme se u dalších videí. Mějte se hezky a ahoj!
takhle ahoj, ahoj,